Město Svitavy hodlá na začátku roku 2020 představit veřejnosti nové logo a další vizuální prvky určené pro komunikaci města s veřejností. Takto vzniklá moderní identita se následně promítne do podoby městského zpravodaje, oficiálního webu, plakátů a dalších informačních kanálů města. Někdy na jaře proběhl kulatý stůl, což byla vlastně diskuze a rozhovor nebo a rozhovory s veřejností i odbornou veřejností ohledně toho, co vůbec vizuální identita je, co je logo, co jsou ty symboly, které prezentují město Svitavy. Výstupem vlastně z tohle setkání byla konstatování, respektive skutečnost, že je potřeba vlastně vytvořit a definovat tu identitu města, tu totožnost, co vlastně Svitavy jsou, jakým jsou městem, což bude vlastně sloužit jako podklad k tomu, aby designér nebo grafik mohl vytvořit vlastně nějakou značku, která právě to město Svitavy prezentuje. De facto tohle byla ta nejtěžší část té práce. My i v rámci těch výstupů z toho kulatýho stolu jsme oslovili veřejnost, právě místní občany, aby nám sdělili právě tu svoji představu, co je pro ně to typické pro Svitavy, ty specifické a jedinečné věci. Musím teda říct, že jsme použili snad veškeré možné distribuční kanály a sešlo se nám tak do pěti podnětů z celého města, což je samozřejmě trošku zklamání, ale je to i známka té situace, která ve městě je. Takže to je to nejtěžší teďka specifikovat vlastně to zadání, tu jedinečnost toho města, která bude sloužit vlastně pro ty designéry. Máme nějakou představu, protože s agenturou Czech Design proběhl workshop, moderovaný workshop, kterého se zúčastnili představitelé města, zástupci takových těch uměleckých sfér. Bylo tam asi 10-12 lidí a probíhalo to celý den. Takže z toho je nějaký zápis, který je vlastně i na webových stránkách. A to je určitý materiál, který slouží pro ty grafiky, nebo bude sloužit pro ty grafiky jako zadání té práce. Náročný proces zpracování korporátní identity Svitav je nyní už ve fázi oslovování konkrétních grafických studií a jednotlivců. Garantem celé realizace je špičková česká agentura Czech Design, která se specializuje na výběrová řízení tohoto typu. Agentura oslovila 15 vhodných adeptů a po rešerši jejich portfolií doporučila 5 finalistů. Ty město nyní vyzve ke zpracování návrhů. Během vlastně srpna všichni ti grafici přijedou sem k nám do Svitav a proběhne osobní briefování, což je de facto potvrzení těch podkladů vlastně toho zadání, aby měli možnost vlastně se seznámit s tím městem Svitavy, aby poznali opravdu to místo detailně a ten návrh opravdu mohl být odpovídající. Výčet nejvhodnějších grafických studií a jednotlivců je následovný. V případě vyřazení nebo odmítnutí některého subjektu je připraveno několik náhradníků. Výběr vítěze a realizátora celého projektu provede odborná porota během letošního října. Její přesné složení ale zatím není zveřejněno. Ta porota se skládá ze 3 nezávislých odborníků, čili zástupce agentury, a pak jsou to grafici, profesionálové, uznávané vlastně kapacity v tomto oboru. Samozřejmě tuhle tu porotu doplňuje i ta závislá část poroty, co jsou představitelé města, ale je to počet 2. Jo, čili v tuto chvíli je to 3-2 vlastně té nezávislé odborné poroty. Jak dlouho se vůbec ta věc připravovala a na jak dlouho předpokládáte, že vydrží? Tak připravovala se určitě více než rok, protože i pro nás to byla věc nová a my jsme opravdu usilovali o to, aby ten výstup byl kvalitní. A chceme, aby byl nadčasový, opravdu, aby to byl materiál a dokument, kterým se bude město řídit, ať už s tím materiálem bude pracovat kdokoliv. No, takže ta nadčasovost je určitě důležitá.